Joking, they was in your region. Takže jsem tady ten lidi a režim zase. A tady to bude zase povídání o všem možném, takže to bude pohodička. Tady to bude teda pohoda. Jestli jsi pohoda nejvyššího stupně. Nějaký pěkný oko, tady k této zvukové stopě, jak teďko nahrávám, tak jsem dám teda nějaký to oko, pěkný oko. Nějaký pěkný oko. Yes. Fakt nějaký pěkný oko. Okolo, ne? Nějaký pěkný oko. S severýma žilkama, pěknýma. Takže to bude fajn. Oko je. Dneska ráno, jak jsem vstával, tak jsem si šel zakouřit elektronickou cigaretu a trošku jsem kašlal z elektronické cigarety nebo z něčeho. Tak jsem to ze sebe vykašlal, ten šmeč nějaký šmečku. Takže jsem to ze sebe vykašlal a pak už to bylo dobrý, a pak už to bylo dobrý, že? Pak už to bylo teda hodně v pohodě. Takže pak už to bylo fajn. A já jsem mu říkal Murlock. Murlock. To je snad ve World of Warcraft Murlock. Jako nějaká ta příše. Takže jsem tomu říkal Murlock. A bylo to v pohodě, no. Bylo to teda hodně v pohodě, takže to teda bylo fajn. A bylo to fajn. Murlock. Já, Murlock. To je příšera právě, přátelská. Antikulturní. Jo, tak stál jsem jenom ještě docit, no, že prostě jak si tím jako, tím třetím okem jako představím nějaký ty vizualizace. Tím třetím okem, druhým presenáckým a DJem. Tak jak si jako takhle představuji nějak jako ty vizualizace, tak to je takový menší problém právě ten, že ono jako naskakuje nějaká ta antikultura. Já tomu říkám antikultura, že jo, prostě tomu, že to jsou jako nějaký ty zhluky těch barevných bodů nějakých. Tak tomu to říkám antikultura. Antikulturní. No. Takže je prostě takový menší problém, no, ještě u toho třetího oka. U dýdia a u hovýho prasátka. Je mi tam naskakujou takovýhle ty nějaký záležitosti, ne? Tak to je tedy jako takový zajímavý. To je tedy jako takový zajímavý. Je to zajímavý.
Je to zajímavý, yeah, it starts smart, it starts smart. No a tak tam ty kultura, co tam jako nějak jako nemá být, no. Co tam jako tak nějak nemá být. Ono právě mi to přijde jako, že to lidi jako to druhý prasátko a třetí oko, že to jako ruší ta brána. Ale oni to nemají rušit ani ty mžičky, že jo, nebo dotřepatění. Nebo jak je to nějaký to, jak je to nějaká ta brána souhvězdí. Že to jsou jako ty puky samé nějaký, nějaký v pohledu a že to jsou i žlutí jako nějaký ty vajíčka nebo co to je, no. Tak to se jako nějak nemá rušit, no, tak. To teda jako tak nějak nemá rušit, no. To teda nemá rušit. To teda nemá rušit. No, tak to bude nějak jako v pohodě. To bude nějak v pohodě. No, jinak to bude v pohodě, no. Jinak to kudy v pohodě. Jinak to půjde v pohodě. Takže to bych potřeboval jako nějaký takový skill, že ekonomický skill, že když vidím jako ten psychotrans, když jsem v psychotransu, že vidím jako ty mžitky nebo to zapatění, takže to jako dokážu vyřešit. Takže tak nějak jako potřebuju skill i na tom, že si za každou cenu zobrazím jako to druhý prasátka. Že to prostě tím prasátkem druhým jako probiju, že to druhý prasátko a když ho a cítí oko, že to jako vynikne a pronikne. Že si porazím jako cestu na svět a že mám jako za každou cenu, tak takový skill bude brutální. To bude jediná brutální skill. Takže to bude ty na pohodíče. To bude ty na pohodíče. Podržení. Takže to bude na nic. Takže to bude na nic, takže to bude na nic, takže to bude na nic. Je. No? Paráda. Paráda, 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 paráda. Takže to bude mazet, takže to bude mazet. A jo, tak bude mi tvořit tady tu zvukovou stopu jako a tady tohleto s tou zvukovou stopou. To je fakt parádní. A jo, tak připravím si, no, jako nějaký jako zaříkavač těch entit. Že takhle jako nějaký takový zaříkavač entit, to si tak jako to nám připravím. Že tak jako zaříkávám entity nějak. Entity. Takže to bude fajn. Jo, je to fajn. Mám rád entity. Mluv svůj raždem entitosti. Entity. No, takže pak už jako tak nějak budu muset zase začít skládat nějaký ten jako track. Že nějaký takový jako track bych se jako chtěl složit. Takže už začnu pomalu nějaký track jako takhle nějak vymýšlet. Ale já jsem si říkal, že bych složil jako track, že by to bylo zakončení. Že jak jako třeba teču, že mám jako v hlavě nějaký člověka právě a že jedu s ním jako ty serky a polety. Takže bych to udělal tak, že bych právě s ním jako skoncoval třeba. I když jako ono se mi to podařilo jako nějak dovíc do toho dárného konce zatím jako pokaždé, jo. Že to přestalo. A já že jsem se pak věnoval nějak dál jako tomu, čemu jsem chtěl nějak jako já. Takže to pak teda bylo tak nějak jako hodně v pohodě. A ono tak fungovalo, no. Že to pak přestalo a já jsem se pak dál jako věnoval tomu, čemu jsem chtěl. Ale tak mně se většinou jako stává, že těm lidem třeba jako v té mý hlavě jako, že jim třeba pomáhám, že jim třeba nějak jako radím. Těm lidem jako v té mý hlavě.
že jim třeba pomáhám, no. Protože třeba chlápek právě, jsem se tam s ním jako viděl v prostě bistro. A on ten chlápek tam jako seděl a povídal, to byl nějaký Angličan. To byl Angličan nějaký, nebo prostě nějaký amík, mluvil jako aspoň anglicky, takže to byl nějaký cizinec rozhodně. A já jsem se dál pil. A pak jak jsem se jako vrátil k sobě domů, tak jsem na něj jako myslel, protože jsem ho měl jako na zřeteli. A on jako prostě byl takový jako bezradný, že ho jako démoni otravovali. Tak já jsem mu od nich jako pomáhal a vysvětloval jsem mu tam jako všechno možné. Takže to bylo jako takový hodně fajn, no. To bylo to jako takový hodně fajn a bylo to jako takový zajímavý. A líbilo se mi to. Jako docela dost se mi to líbilo. Že to bylo jako fajn, no. Že to bylo jako fajn, že to bylo jako fajn a když to jako dopadlo dobře, tak to bylo jako fajn ještě víc, no. Že jsem pomohl, že jsem mu vysvětloval všechny možné různé jako věci, ale. A to bylo jako zajímavé, no. Jsem mu říkal, co je to, že jako jak nebo tak. Takže to bylo pohodě. To bylo to jako hodně fajn. Takže to bylo fajn. Yeah, to nebylo fajn, to nebylo fajn, to nebylo fajn. A tak jako mi se líbí jako palmy, protože palmy mám jako rád, že palmy se mi líbí. Že palmy jako nejsou nějak jako špatný stromy, bych řekl, a mi se líbí palmy, že mají ty zelený velké listy. A že jsou na tom kmínku, jako na tom kmínku. A že na nich rostou třeba kokosy, že jo. Kokosy, no. A přitom jako třeba takhle, když se tak vezme, tak jako ananas, to je jako taky taková jako trochu palma. Protože ten ananas, že jo, jako voní třeba. Je jako nějaký jako erigovitací, to je jako bonbon. Takže on takhle jako ananas prostě voní jako vitacitové, nebo když je to jako ten energy bonbon, tak to se mi strašně líbí, jak tak jako voní ten ananas, no a to se mi tak jako líbí teda hodně. A líbí se mi to hodně, jak voní, ale ananas jako jak roste jako ze země, že to je jako taky taková palmička. Tak to je takový jako u ananasu zajímavý, no. Protože ananas jako roste ze země, že jo, jakože to je jako taková malá palma, že ten kmínek, jako to je tam jako ten plot v tomto případě a tam jako zničí ty ostré listy, že jo. No a to si koupíte třeba v obchodňáku a přinesete si to domů, kdo se chce kupovat nebo kdo to kupuje. A to je jako, to se prostě z toho oškrabe, že jo, to drsná kůra, jako, nebo jako ty listy, nebo na listy, jako. Že jak se chránit za nás, no, ten povrch, ta slupka toho ananasu, že jo, to se to poloupe, jako ořeže. A ten ananas, to se pak nakrájí a to může být se zmrzenou nakrájený, že jo, že to někdo dá třeba, že to někdo dá třeba se zmrzenou. Jako polárkový dort, že jo, že si vezme. Polárkový dort a ten ananas, to k tomu se dá ten polárkový dort a to má takový jako tenhle ten jako pohár, že jo. Takže to je jako hodně fajn. Co je takhle jako dělat s tím ananasem. A je to asi jako dobrý, jo. To musí být dobrý, jo. Mě úplně jako překopilo včera, jak jsem byl v tom prostě bistro, tak tam moje maminka mi tam jako to dala dárek a ona tam pro mě měla jako tu čočku, kterou jsem ukázal v tom svém videu. A to je jako ta psychedelická čočka. A ona ji právě spravila, že ten přívěšek přidělala jako zpátky na ten řetízek. A já jsem tam natáčel právě. A mně se to líbilo, jako, že to bylo v pořádku, že to tam bylo jako dobrý. Že to bylo tady jako v pořádku, takže to jako bylo hodně fajn. Ale ono jako ten přívěšek, já jsem rád, že ho mám jako úžas. A já jsem natáčel v tom videu. A je to jako fajn. Je to jako hodně fajn, že je teda už v pořádku, že už ho teda zase můžu nosit, no.
protože ty mám právě skryty. Ty mám skryty. No, takže mám tak jako takový šperk na batušek, no. Pěkný šperk, to je. Takže to je jako fajn, no. Je to tady jako hodně fajn, no, a je to tady jako skvělé. Že je to tady jako skvělé, že mám tak hezkou ozubu na batok, no. Takže to je tady jako hodně fajn. To je ten hodně fajn. Já mám rád jako nudle s mákem, no, protože mám rád nudle s mákem, že mám rád jako těstoviny, jako nudle s mákem, že to jsou těstoviny. Že to jsou těstoviny jako nudle s mákem. tak jako třeba ty šinkoflekové, nějak jako ty destičky, že to jsou ty vaření. A nebo i kolínka, nebo jakýkoliv těstoviny, že jo, třeba i špagety, ale no. Já teďko ještě nevím, kde mám ten mák koupit, no, protože ten měli, já jsem ho vždycky koupal jako v Albertu, když jsem ještě byl Albert u nás, jako u Tijuány Fontaine. Že tam byl ten Albert, ale ono jako, co se týče toho, že tam teď už jako Albert není. A já jsem ho koupal vždycky v Albertu, ten mletej mák a tak Albert už zmizel. Teď tam bude normál a teď prostě nevím, jestli v Pelin tenhle tý mák mají, no. Takže nevím, jestli jako to mají tenhle tý mák jako, jo, v tom Pelin, jo. To jsem sám potom jak nekoukal, tak by se dalo tak nějak říct, ne. Ale nějak dobrý, jo. Nějak dobrý. Chyňak Tobi. Tak fajn. Já mám rád jako žvíkačky, třeba melonový žvíkačky, jahodový žvíkačky, jako ty klasický, jak jsou pro děti, s těma obrázkama třeba s nějakýma těma tetováním, jak je ta žvíkačka jako zabalená i s tím tetováním. Tak to by přijde jako zajímavý nápad. Nebo že tam je tetování, nebo že tam jsou třeba nějaký ty jako no, samolepky, ale jako je to takový no, asi jako dobrý, no. Ale jako tak jako a co mám tak jako nejvíc rád, tak jsou asi nejradši, jak jsou jako ty žvíkačky, to jsou žvíkačky, že to je ochucená přímo ta guma jako ta pryč, jo, že to jsou jako ochucený ty jajíčka oslazeně. A u tady toho to jsou jako vždycky takový strašně zajímavý chutně nebo příchutě. Protože když je to třeba příchuť těch eček, že to je laděný do jahody nebo do melounu nebo do ananasu, tak to je jedna věc, jo. Ale když je to jako ochucená přímo ta pryč jako ta guma, tak to je bubblegum, že jo, jako bubblegum jako příchuť, bubblegum. Protože to třeba má chutnat teda aspoň jako bubblegum jako ta nafukovací guma, bubblegum, jakože to je v překladu ta žvíkačka jako ta nafukovací guma. A když to tak jako tak chutná, tak že to je o to, že no jo, že to je jako žvíkačková guma, no. A je to jako, jako ochutná ta pryč, no, nebo ta guma prostě. Nebo ne pryč, ale jako ta guma, že jako ta žvíkačka, že je to fakt jako ta základní chuť, o kterou jde už žvíkačka. A když tě ochucí nějak ještě vyladí třeba jako nějaký další nějaký ty žvíkačky pro děti, jak jsou třeba ty žvíkačky, že jako Orbit. Žvíkačky pro děti jako Orbit, nějaký tvořný ovocný. Ale to můžou být citronový, nějaký i jako skořicový třeba. Tak to je jako dobrý, no. Já nevím, jako možná bych si nějaký žvíkačky koupil. Asi takhle jako když se tak vezme. Tak jakože bych si tak jako nějaké žvíkačky koupil, tak to by mohlo být dobrý, ne? Kdybych si koupil nějaké žvíkačky, jo, jsem myslel. Tak to by jako nemusel být špatný, jo, tak. To by teda nemusel být špatný, jasně.
spíš. No, tak to budu mě. Takže být obýhonej. Takže být obýhonej. Takže být obýhonej. Ovi, ovi, ovi. No, tak jak jsem lidi říkal, že bych takhle tady... Jak mám tady tohleto video, takže bych sem dal teda nějaký toko. Tak to by jako tak nějak mohlo být nějaký to... Asi tak jako nějak jako to třetí oko. Že by to teda jako mohlo být hodně fajn. Tak jako s nějakým tím třetím okem. By to bylo zajímavý. Asi by to bylo zajímavý. Asi by to tady nebylo zajímavý. No, no lidi. Tak já tady budu ještě chvilku natáčet. Ještě chvíli, ještě malou chvíli, ještě chvíli, ještě malou chvíli. Tak už je tady tak nějak jako podzim. Už je tady tak nějak, myslím, že jako tak... Nějak jako trošku podzim. Podzim, podzim a tady podzim. A pak bude zima. Pak už brzo bude padat sníh. Takže to je fakt, no. Že to pak teda bude sníh. Že pak bude padat sníh. Sníh, snížek, sníh, snížek. Sníh, snížek, sníh, snížek. Sníh, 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 snížek. No. Tak to bude dobré. To bude týden dobrý. No. Tak lidi. Tak lidi, já rezdem se s vámi pro teďkon teda rozloučím. Takže dávajte lidi komentáře na lajky odměny. Mě raždem. A já raždem se s vámi budu muset jako rozloučit. Takže slidímejte lidi, ročím se s vámi lidi a raždem lidi, tak slidímejte lidi. Čus, čus, autobus.